Hej, bracho, pomůžeš mi s matematikou? Ale teď nemám čas, hraju. Ale brácho, prosím, já vůbec nevím, jak to mám dělat. Pomoc mi s tím příkladem, prosím. Tyfo, nemám čas, vole. To vůbec nechápu. Koukej. 69. Ale já 69, já dělám geometrii. Ty moc koukáš na pečku, mají mi s tím poradit. Ještě do prdele, vole. Hej, kluci, kdo si dá koláč? Koláč od maminky. Kdo si přijde, ten si... Koláče. Hej, parkvanti, běž ty to uklidit někdo. Ta se jde nemá. Hele, ta se jde kapří fí. Uklidit, vole. No, to ukliš to sám, já jsem ukliš zamenoval. Co jsi to řek? Nic. Ještě jedno, a utrhne ti koule. Ne, nic. Běž, vole. Dobře. Hej, brácho. Jo, holku, koukej. Hej, Instagram. Fakt, jo? Přeju. Díky. Ty pičo, to je dobrá. Že jo. Že mi ji necháš. Co? Že mi ji necháš. No. Proč? Víš, kolik je tobě? 18, víš, kolik je jí? No. 10. To nevadí, dám si. Díra jako díra. Dám si. Nešajno. Hej Filip, jdi probudit brášku. Ale jako nemusíš pospíchat, škola mu začne až za hodinu. Okej, mami. Nebo já ho probudím jemně. Adámku, máma řekla, aby si stával. Jdeme ty zmrde. Zase si dostal pětku. Včera si dostal pětku, nejenom já. Nech mě. Mami, už brášku neby. Tak řada na mě. Hej borci, já s mámou jdeme do večerky. Jste doma sami, ty starší se pohlídej brášku, jo? Hlavně ať se učí. Pohlídej. Jo, tati, běž. Brácha bude v bezpečí pod mojí péčí. Brácho, já jdu ven, jo? Čekám, kam jdeš? Na hřiště? Jaký hřiště? Já jdu ven prát perničku, naše pe dobrý pe gramy, ne? Tak prodám, ty ale. A jestli se nevrátím na večeři, tak mě asi chytli už benga, tak běž už. Běž. Ty, jak zulený, počkej ještě jednou. Možná se nevrátím na večer, že protože mě bega chytí. Bude pro mě velké, tak bude perník, jo, okej, tak si užij, jo.